Nazdar lidi, tady Nakashi a vítejte u dalšího dílu ze světa Nakashi. Já vám vážím přátelé chci především poděkovat za úžasný ohlas u předchozího dílu a pokud jste ho ještě neviděli, tak odkaz na něj samozřejmě najdete tady nahoře na obrazovce. Každopádně vypadá to, že stojíte o tuhle tu sérii a proto jsem vám hnedka natočil další díl takhle. Takhle rychle. No a pojďme se do toho pustit, budeme pokračovat tam, kde jsme přestali minule a zase uděláme nějaký progres. Já jsem tady chviličku v offscreenu čekal, než se nám tady předělal nějaký stromy. Krásně se nám to tady takhle sbírá, takže můžeme vzít nějaký tyhle ty věci a předělat je na kamen. Takže pojďme na to takto a další cobblestone máme. Paráda, krása, nádhera. Tak a... Cool. Kamen. Každopádně, aby jsme udělali nějaký progres, tak samozřejmě budeme potřebovat tohle z toho trošku vylepšit, rozlepšit a tak dále a tak dále. Takže jako první věc, kterou budeme potřebovat zautomatizovat, a ono nás to jako vede i tady, tak bude klej. Budeme potřebovat klej, tím potom uděláme kýbl, uděláme potom cauldron, ale to už my jsme samozřejmě všechno udělali, vážní přátelé. Ale na to, aby jsme získali ten klej, tak budeme potřebovat klejovej sapling. No já jsem na to koukal a clay sapling se dělá naprosto jednoduše a to buď z klejových acornů, jo, a nebo pokud zmícháme tyhle ty dva, co už máme, a to je ten petrified resin a dirt resin a dirt sapling. Takže tohle to všechno naštěstí máme a máme toho poměrně dost, takže vezmu nějaký tyhle ty reziny, tady tyhle ty reziny, no a pojďme z toho udělat ten clay sapling. Tady ho máme, vážní přátelé. Clay Aiken, tady máme splněno. No a čistě teoreticky, když to teďko zasadíme zase, zatančíme náš tanec růstu. Tanec růstu. Výborně. A zase to skopem tady. Tak máme zase další klejový saplingy a máme to, už se nám to zase takhle rozšiřuje. Tak já se tady jenom skočím zase opravit tenhle ten kruk. Když jsem ještě býval malý kruk, tak nosil jsem pero, šíp a luk, tak pojďme to tady takhle opravit, tak krása, na teda mně se líbí, že nevím jestli je to u všech nástrojů, ale vypadá to, že když se rozbijou, tak zůstanou takový jakože rozbitý, nemůžete je používat, ale dají se opravit, že oni jakoby nepřijdete, což je úplně super, třeba už jenom z důvodu tohohle, z toho emeraldového krumpáče, takže tak. Každopádně máme clay resin, clay acorny. Z těch se dá dělat co mimochodem? Z těch se dá dělat clay, překvapivě. Další saplingy, clay ember. A když to vypečeme, tak zase se to dá jíst. OK, takže všechny tyhle ty želudy potom budou k snědku, anebo k vytváření těch surovin, co potřebujeme. To je velice cool. Pojďme udělat ještě jeden strom. Ať toho clay máme co nejvíc, protože budeme potřebovat udělat ještě nějaký tyhle ty bonsai poty. Ale dělej, tak výborně, tak zase skopem, tohle je naprostá paráda, vážím přátelé, naprostá paráda, to je jedna radost, tak, čistě teoreticky bych to mohl tady prohodit, aby jsme toho kleje potom měli trošku víc, ale já to asi tady zatím nechám na tom kamenným, ať potom máme jakoby kamenný věci a k ním přístup, takže tak, jinak blíží se noc, takže pojďme se vyspat, tak, a máme toho dostatek? Já si myslím, že na jeden clay asi ano. Tak pojďme udělat z toho ten clay. Dobře, uděláme to asi takto. Já si tady zase uložím tenhle ten recept. Tak a máme jeden clay. Ten můžeme rozkraftit? Yes, můžeme ho rozkraftit, výborně, nemusíme ho rozbíjet. To je úplně super. Ale budeme potřebovat ještě nějaký další tyhle ty acorny. No dobře, tak jo, dejte mi chviličku, já tady nějaký nafarmím a pak se s váma uvidím. Tak jo, máme tady další dva, takže cool, pojďme to rozkraftit a máme tady 12 těchhle z těch klejů. To všechno můžeme nechat vypéct zase. Oh, tady máme nějaký tyhle ty roustovaný voříšky, takže cool. A já jich budu potřebovat jenom 10 na dva ty bonsai poty. Takže pojďme zatím udělat tohleto. No a pojďme se vlastně podívat, jaký bude progres náš do budoucna. Já si vezmu tohleto, protože potřebujeme nějaký jídlo. Takže pojďme se zase najíst pečených voříšků. Jako čistě teoreticky můžeme teďko... máme farmu na kamení, takže můžeme udělat další pec. Kdyby bylo třeba, já i tady potřebujeme nějaké to palivo, budeme potřebovat potom udělat nějaký uhlí. Takže na to taky potom budou nějaký saplingy. Ale pojďme se podívat, jak tady teďko pokračovat.
Protože my se chceme dostat tady k tomu ironu, to pro nás bude důležitý. Tady máme cín, tady máme koul, tady máme písek, tady máme gravel. Takže my potřebujeme vlastně se vydat, nemusíme dělat kostěnej, i když ten se potom bude taky hodit, ale musíme udělat napřed ten gravel, potom sand a potom koul a potom z něj přejdeme na ten ironwood. OK. A co je tohleto? Lapis. Cool. Redstone. A led. OK. Dobře, pojďme zkusit, jak se dělá gravel sapling. Takže gravel. OK. Gravel sapling se dělá petrified sapling a gravel acorn. Aha. Ale tohle to bude trošku zajímavější. Takže gravel sapling se dělá z petrified saplingu, ale za pomocí gravel acornů, ale nijak jinak. OK, tohle se to získáme v bonsai potu, ale jenom z gravel saplingu, což nemáme. A nebo petrified plus sap v tomhle tom crushing tabu. Jo, počkat! Jo, takhle, já jsem si říkal, co na tak, jako kde se ženem sap, ale teoreticky, když vezmu tyhle ty petrified acorny a dám to do tohohle z toho a budu potom hopsat, je to tak? Aha, výborně! tak to je cool tohleto. Jo, takhle, já jsem si říkal jako crushing tube, to jako co to znamená, a ono je to vlastně ta káď, ve který, jako představte si, když děláte víno, jak to předtím prostě mačkali nohama, tak to je přesně tohle. Takže tady máme dokonce ještě sap, já tam ještě jednu hopsnu, hop, ať tady máme jeden millibucket. No a máme tady vlastně gravel acorny a máme dostatek i na samotný ten, chulián, tenhle ten. Takže pojďme, to nakonec nebylo tak obtížný, jak jsem si myslel, takže gravel sapling, zase si to pojďme zasadit, bim bam bum bam bim bam bum bam bim, tanec růstu, tak, jsi si říkal, že nám tady vyrost nějaký strom a on je to tenhle ten miniaturní, takže pojďme nechat vyrůst tohleto, zasejc, dělej, mi se líbí, jak ty partikly takhle jedou k tomu, normálně tam byly partikly okolo toho, ale mně se líbí, jak tady svoji energii předáváme tomuto stromu, aby vyrostl. No ale dělej, kámo, prostě dělej, prostě vyrost, tak, hledím k nebesům, prostě, normálně, je tady normálně ze sebe udělám nějakýho křečka, než ty vyrosteš tady, šop, můj shift už nechce spolupracovat, dělej. Strapňuješ mě tady na video. Prostě vyrost. Hej lidi, normálně. Ale měl by růst na normální hlíně, ne? Tak, dobrý. Já jsem si začal říkat, jestli jako nepotřebuje nějakou speciální hlínu pod sebou, nebo něco takového. Ale vypadá to, že snad ne. Funguje i tohleto? Ne. OK. OK, to nevadí. Tak, pojďme si jenom opravit zase tady náš kruk. Já si potom budu muset udělat nějaký lepší, ale prozatím tenhle ten stačí. OK. Gravel acorny, super, máme to. A toto. Jde hlavně o to, aby jsme měli další saplingy. Jo, gravel saplingy. Nice, paráda. Takže tohleto máme v podstatě zase hotový. Jak jsme na tom tady mimochodem? Nice, briky, čiky briky. Víte co, já tady teďko prohodím tenhle ten, no tak vyrost napřed, tak. Já tady teďko prohodím tenhle ten sapling za ten klejovej. Mám tady klejovej někde. Clay, petrified clay, tak. Protože se nám bude hodit na ty bonsai poty. Takže pojďme tam dát zase hlínu. Tak a dáme tam clay sapling. Tak, mimochodem, tady se nám udělalo zase poměrně docela dost věcí, takže velice, velice cool. Ale pojďme teďko udělat dva další ty bonsai poty. Nice. A kde to budeme praktikovat? Třeba tady bychom mohli. Já to potom budu muset trošku rozšířit tu naši základnu tady, ale prozatím by tohle z toho mohlo stačit. Máme tady hlínu, takže cool, tý máme zatím dost, tu jsme našli, tu zatím nemusíme craftit. A tady si dáme
gravel sapling a vedle něj si dáme možná ne ten petrified, jako spíš možná ten hlinitej. Tenhle ten. Tak, takže to nám tady poroste, akorát to bude muset manuálně sklízet teda, a to jako zase tolik nestane, ale tak. Pojďme se teda podívat, co potřebujeme teďko, protože tohle co jsme udělali, teďko potřebujeme pískovej, takže na pískovej. Sand sapling, z petrified saplingu, a ten sand získáme taky v crushingu, z gravelu, je tak, no to dává smysl, že jo, tak to, OK, takže máme tady nějaký gravel acorny, tak já napřed rozmlátím tyhle cty, a potom tyhle cty, OK, tak pojďme tam dát, Aleš už, seber to, pojďme tam dát tyhle cty, já na tom zase trošku vyhopsáme, nerad bych, aby mi to spadlo přes okraj, teda, takže možná to tady ještě maličko rozšíříme, já si ale musím začít dávat pozor, protože nemáme to tady osvětlený, takže to není úplně ideální situace to tady takhle stavět. Na druhou stranu za chvilku budeme mít možná přístup k uhlí, protože to je vlastně na té cestě, kudy se teďko vydáváme. Já možná tohle z toho rozkopu, mě jako asi ani nevadí, že přijdu o ten sap, ale spíš mi jde o to, aby jsme měli ty voříšky. Tak, výborně. A sap potom, když tak jako nějaký ještě doděláme, to není problém. To není problém, tak, každopádně potřebuji jich 8, 8 jich máme, tady se nám ještě válí jeden, takže cool, tak, tady nám to vyrostlo, super, paráda, tak, no a pojďme teďko, send acorny dát k petrified saplingu, tak, tady takto, já si musím dát pozor, ale abych měl nějaký, protože tady z toho moc nepadají teda, no, ne. Vycraftit, prosím. Tak, tady takto a tady takto. A máme pískovej sapling, yes. Yes, a pískovej saplingu, jestli mi budeš zase strapňovat jako tvůj kámoš, gravel, tak tě normálně klepnu a příště tě nezasadím. No, výborně, výhrušky pomohly, tak jo. A, takže tak, máme další saplingy. A máme i nějaký voříšky další, cool. A ještě skopem tohleto a budeme mít ještě tu vomáčku, tuhle tu, ten rezin. To je vlastně smola. Takže tak. Mimochodem, říkáte smola nebo smula? Já jsem už slyšel oba výrazy a jako nevím, který je správný. Takže tak. Tohle to pojďme uklidit všechno. Začínáme mít jako docela problém s místem. Budeme muset za chvilku ještě víc expandovat. Tak já to ještě tady trošičku rozšířím. Tohle se základní dneska je teda opravdu otřesná vzhledově, ale snad to nějak přežijete, vážní přátelé. Tento nutný pohled na tuto otravnou, ohyznou desku. Já tady využiju svoji jedinou torčku, kterou máme, kterou jsme dostali už na začátku, aby jsme to tady trošku osvítili. A čistě teoreticky tady máme ještě jeden koul. Ale já si přepeču nějaký dřevo a uděláme si tady čárkouly. To bude lepší. Kdybychom náhodou ten koul někdy potřebovali, tak je lepší ho mít jako takovej. Tak. Tady ještě vezmu toto. Tak a pojďme se najíst. Výborně. Pojďme se vyspat. Tak též výborně. Výborně, vážení přátelé. Tak. A teď když už máme pískovej písečňák, který bychom taky měli dát potom do toho. Mimochodem, jak jsme tady s tím klejem? Petrified, clay resin, clay acorny. Výborně. Pojďme udělat další klej. Takto. Děkuju, další dva kleje. Zase rozkraftí. Tak. A klej jsme tady někde měli. Yes, máme dalších 10. Úplně cool. A já budu potřebovat další pec, protože tady s jednou už to nestíhám. Akorát potřebuji víc cobblestone. Jo, tady mám ještě nějaký slabý, takže OK, to funguje. Takže pojďme udělat toto a toto. A předpokládám, že nejdou tedy dát na sebe. Jdou dát na sebe? Cože? No tak tohle to je boží. Tohle to předtím nefungovalo. Oh, no tak to je cool, to je jakože
ultra mega dobrý, vážení přátelé. Takže pojďme tady dát vypět tenhle ten clay. Třeba tak to, to je jedno. Tak a tady budeme mít další dva bonsai poty. Takže tohle se takhle můžeme ještě zase skopat, stěžit a tak dále, vážení přátelé. Krása, nádhera, krásně se nám to tady všechno spotřebovává a to. Takže, co teď? Teď, jasný, charcoal, to máme, vezmu si nějaké tyčky. Tak, 6 tyček, 11 charcoalů, máme torčky. Už na věky. Výborně, výborně. Tak, osvětlíme si to tady, ať se nám tady nic nespavne. Že to by bylo dost nemilý, kdyby jsme šli na nějakou výpravu, tak přijít sem a mít tady třeba nějakýho creepera. To bych teda opravdu nechtěl, vážení přátelé, a vy asi taky ne. A aspoň doufám. Ale pojďme to teda osvětlit i tady. Tak. Krása, nádhera. Krása, nádhera. Potenciál tady pořád ještě je, že nám tady něco spadne na hlavu, ale... Ale je to mnohem lepší. Tak, co jsem to chtěl dál? Potom jsme chtěli udělat coal sapling. OK. Takže coal sapling se udělá jak? Coal sapling. A nezapomeňte, že až se dostaneme k tomu železu, tak můžeme vlastně všechno tohleto zautomatizovat. Což bude úplně ultimátní. Coal sapling. Fertilize vidět, tady. A musí to být birch sapling? Protože jestli jo, tak to je docela problém, protože birch nemáme. Já zkusím, no, zkusíme vypéct jeden normální sapling. Což nejde. No, tak to je hezký. To je hezký, vážení přátelé, tak tyjo, jak tohle s to uděláme? Birch sapling v cauldronu z pískového. Výborně, výborně. Jedna láhev, tak to by neměl být problém. Akorát tady teda máme bláto, tak já to takhle vykopu. To by nás mělo zbavit bláta. Vezmem si náš kýbl. Já jsem si říkal, že to bude nějaký zapeklitý. A ono nakonec ani nebylo. Tak, tady takto. Já už mám zase rozbitou sekerečku. Dřevo, dřevo prosím. Tak, takto. Takto. Počkat. Takto, ještě jednou, pořádně si to opravíme, když už, a ještě si opravím náš kruk, tak, a, OK, takže do tohohle z toho my dáme pískovej sapling a z toho vznikne clay, chápu to dobře, tak, pojďme na to, ne, to, z toho vznikne vlastně birch, což jako, hele, pojďme si asi birch taky rozmnožit, protože když už ho tady máme k dispozici, tak proč ne? Tak zase tanec růstu, výborně, výborně. Máš pochvalu tentokrát. Výborně, další birchový a birchový dřevo. Takže to je taky paráda, to případně potom taky můžeme začít pěstovat, ale to teď nebude asi úplně naše priorita. Ale hodí se to, no a teďko tenhle ten sapling jednoduše vypečeme a uděláme z něj coal sapling. Yes, OK, dobře vážní přátelé. No a tohle to zasadíme, zase mě nestrapňuji, prosím, aby rostl rychle. Výborně, krásná nádhera. Tak, a máme coalový saplingy a coalový rezin. Tak, čili paráda. Paráda. A máme všechno, co jsme potřebovali, po čem kdy naše srdce prahlo. Každopádně, mě tady začíná být docela úzko, protože tady nemáme dostatek úložiště. Takže pojďme si udělat tady nějaký čestky. Dáme si je takhle sem. Takhle nad sebe hezky. A tady budeme mít úložiště dřeva. Tak. Tak. Já si v tom potom udělám nějaký pořádek, ale... Ale prozatím. Proč tady mám flint? A možná z toho grevlu. OK. Tak, uložíme tady i... Tohleto. A co teď, vážní přátelé? Takže teďko jsme vlastně už jenom dva kroky od toho železa. Potřebujeme ember. Obtain iron by crafting iron ember. Použijte Tinker's Complement Melter nebo smeltry. Aby jsme se smeltili tohleto na molten iron a vylili to v casting basinu
nebo do nějaký formy. A jde. Melting iron requires liquid fuel such as lava. Tady máme trošku problém, vážní přátelé, protože na to, aby jsme měli irony, tak my budeme potřebovat lávu. Create lava by using right click on cauldron while holding cobble. Jasný, chápu. Takže jo, my můžeme udělat lávu vlastně. Naprosto jednoduše. Ale... jak to udělám? Já potřebuju železo. Potřebuju další železo prostě. Potřebuju prostě kýbl. Takže víte co? Pojďme se teďko vypravit na menší výpravu tady. Tohle. A ještě dáme dřevo. A tak dále. My totiž potřebujeme 3 kousky železa. Takže pro nás bude teďko zase priorita to najít. Tamhle jedno vidím. OK. Hop. Hop. Tak. Okay, tohle to jako asi nepotřebuju, já si tady radši nechám platformu, na který budu moc chodit. Tak, to by bylo železo. Kopr můžem taky skopat, ale já se předtím ještě kouknu čistě teoreticky, kde jako je ještě nějaký železo, aby jsme měli směr, kudy se vydat. Potřebujeme totiž ještě další 2. A já si nejsem úplně jistý, jak moc to bude možné. Tamhle vidím jeden. Takže pojďme se skočit. Kde je to železo? Tady je. OK, další železo někde tady poblíž? Jako začíná i nám docházet železo a budeme to muset za chvíličku dofarmit. Tamhle vidím jedno železo. OK, dobře. Tak to úplně nebylo v plánu. Ale tady vidím nějakou čestku. Takže čistě teoreticky pojďme se dojíst. A pojďme tam doskákat k ní, protože tyjo, no. Začíná to tady být nebezpečný a já se začínám pohybovat tak jako trošku jistě, ale možná je to trošku na škodu. Takže nerad bych tady úplně žuchnul dolů. Ale tady vidím železo a cestou vezmeme i cín, takže to je cool. Tak a tamhle je další železo. Tady je led. OK. Já si myslím, že to úplně nepotřebujeme, ale možná by se mi hodilo tohleto. Takže pojďme skočit sem. Vykopneme tady tohleto dřevo, akáciový. Vlastně pokácíme akácie, dalo by se říct. Ano, ano, hrozně vtipný. Ale teď se můžeme vrátit sem zpátky. Jenom se mrknu, jestli cestou tady není něco zajímavého. Čistě teoreticky tady je další železo, ale to teďko asi úplně brát nebudu. Tak pojďme se vrátit. Tady není blok, OK. Přes let je to docela riskantní, ale zadařilo se. Tak a jsme doma. Jsme doma, vážní přátelé, je to cool. Tak a musíme pomalu vylézt nahoru, jenomže jo, OK. Vedle bloku to plave pomalu. Tak, ale pak by to mělo plavat trošku rychlejc, nebude to trvat takovouhle mega dobu. Tak, já tyhle ty bloky potom možná skopu a aby jsme plavali rychlejc, ale to nevadí. To všechno udělá budoucí Nakashi. Tento Nakashi teďko má speciální úkol, a to získat kyblík. Protože my bychom samozřejmě mohli použít ten klejový, jenomže ten se po prvním použití rozbije. Takže, co já budu muset udělat je to, že teďko vypeču tady iron. Z tohohle udělám další bonsai poty, aby jsme měli další možnost tady čehokoliv dalšího. Třeba tady to takhle dáme. Hlínu prosím. Tak, tohle co všechno nás čeká potom ještě zautomatizovat. Každopádně pojďme tam dát coal sapling, ten se bude hodit. A pojďme tam dát gravel. Ten máme tady. Pojďme tam dát sandový sapling. Takže tak. Tak. Výborně. Tak, dřevěný věci, všechno vyhazujeme sem. Tak. Co tyhle si torchberries? Můžu to nějak jako zasadit? Někam? Máme 2, takže můžu experimentovat. Dá se to dát na hlínu? Nedá si. OK, nevadí. Tak, takže to dáme sem. Tak,
Takže tady nám to takhle krásně vyrůstá, to je úplně cool. Slyším nějakýho chuligána tady, poblíž. Takže to není úplně ideální. A idylický. Ale ok. Tak, no a teďko. Teda, co potřebujeme udělat? Já potřebuji vzít tenhle ten cauldron a vykopat ho. Udělat si tady někam cestičku. Nebo možná ne, možná stačí, když udělám tohleto. Protože já potřebuju mít... Čekaj, moment, já si tady jenom... Blablabla. Vezmu toto. Já potřebuju mít pod tím cauldronem torčku. A dát tam do toho cobblestone. Z toho se nám začne dělat láva. Každopádně potřebuju 8 cobblestoneů. Ještě jsem úplně jistý, jestli úplně zvládneme. Já jsem si tady měl spíš nechat dělat ten kamenej, takže... Pojďme to zase prohodit zpátky. Tak, pro tu první lávu, potom uděláme nějaký cobblestone generátor a půjde to zase o dost lépe, ale... Clay a petrified. Tak, pojďme vzít petrified, dáme ho sem. Aby nám tady dělal cobblestony. Uděláme zase hlínu. Sapling, tak. A z toho, co tu máme, tak petrified sapling a teda resin a tohleto. Resin máme ještě tady, čistě teoreticky, nemáme ještě nějaký tady. Nemáme, ok. Takže pojďme udělat cobblestony. Tady se dají spojovat slaby, jo. To je cool. Tak, 4 cobblestony a my potřebujeme 8 cobblestonů na to, aby jsme udělali tady všechno tohleto. Ale pojďme teda začít. Ono se to stejně bude předělávat. Aha. Tak to bylo rychlejší, než jsem zvyklý. Tady je to instantní a navíc nepotřebujeme 8, ale potřebujeme jenom 4. Aha, ok, no tak jo, tak není problém. Ok, tak. Co to zase bylo za zvuk? Kdo to tady zase vedle mě nadává? Já, vážím přátelé, já se jdu radši vyspat, protože tohle to se mi nelíbí. Podívejte, jak vedle nás padají nějaký partikly. A to se mi jako nelíbí. Tak, jinak dostali jsme zase achievement za bucket. Tady ten, not a helmet. A můžeme vlastně tuhle lávu nabrat a použít ji jako palivo. Takže teďko efektivně měníme cobblestone na lávu, což je mega cool. Hot boys jsme dostali advancement, který je tady. OK. Oink tree, bacon sapling. Počkat, vážím přátelé, chcete mi říct, že je tady slaninový sapling? Donut sapling? Slaninový a donutový sapling, ok. Hele, je mi naprosto jasný, kam nyní povedou naše kroky, ale pojďme napřed vyřešit to železo, protože tady nám na tom jako fakt stojí spousta věcí. Takže, jak to tam je? Iron Ember se to jmenuje, ok, pojďme, Iron Ember, dělá se to, zlaný žluto, no truffle, ok, jo, oni jsou to nějaký železný lanýže, ok, coal resin, sand resin, clay resin, gravel resin, a tohle se všechno dáme dohromady, a máme z toho Iron Ember, ok, ještě mi řekni, jak budeme potom dělat ten ironový sapling, jestli si tam nemůžeme cestou nějak prostě, jo, pomoct. Aha, takže ne, my potřebujeme vyloženě Tinker's Pet, aby jsme nalili iron na akácii. Kde seženeme akáciový sapling? Jasně, je mi to jasný, prostě umejete normální větev. Chápu, nebo v marketu. Market je hustá věc, mimochodem. Jak se dělá? Logy, vlna a dřevo. To by nám možná jako mohlo jako v letčem pomoct. Takže když seženeme vlnu, tak možná by se mohli udělat market. A ten je fakt cool, ale potřebujeme emeraldy. No dobře, tak to zatím dělat nebudeme, ale mějme to na paměti. Když uvidím nějakou vlnu tady poblíž, tak ji samozřejmě seberu. Každopádně na to, aby jsme udělali tu Tinker's Pet, tak budeme potřebovat
spoustu věcí. Budeme potřebovat... Možná by šlo udělat tenhle ten porcelánovej. Já vím, že... Ono se teda potom rozkraftit ty petrified acorny. A z nich se dá... Tak, z nich se dá potom v smeltingu udělat seared stone, aby jsme udělali tohleto. Ale ještě, než se k tomu dostaneme, tak nic, jo. Ale, dobře, takže my budeme muset udělat tenhle ten porcelánovej, Tinker's Constructovej, tento babul. Jasný. Úplně si pamatuju, jak se to dělalo. No dobře, co na to potřebujeme? Porcelánová... Unfired porcelán. Je to je s bone mealem. Aha. No tak tím se to značně komplikuje, vážní přátelé. Wooden hopper. Cool. Ale ten asi nefunguje při... Ne. OK. Dobře, takže... Dobře. Trošku zpomalíme a než se dostaneme k tomu železu, tak budeme muset vlastně udělat ještě kostěný stromy, které tady taky mimochodem jsou. Ty jsou vlastně tady, bone saplingy. Takže pojďme to udělat rovnou. Bone sapling, což je bone meal okolo petrified saplingu. A bone meal se dá získat nějak specificky kůň okolo, jasně, chápu. cauldron, oh. Gravel do vody je z toho bone meal. OK, cool. To nezní špatně. Potřebujeme jich 8. Takže potřebujeme 3 grevly. Gravel saplingy máme tady. Chápu, jasně. Dobře. Tohle se sklizení je takový pomalý, ale budiš. Petrify, blablabla. Pojďme tohle zase uklidit a pojďme teda udělat 3 grevly. Já potřebuju gravel acorny. Au, tak to nám asi úplně nevyzbyde. No, dobře, dejte mi chviličku. Já si tady zasadím pár těch gravel saplingů a nechám si to vyrůst a seženu si 3 grevly. Tak jo, vážní přátelé, máme 3 grevly a já si tady jenom uklidím tyhle si saplingy. A ještě jako zbytek, co jsme tak jako dostali. Dostali jsme poměrně docela dost flintu. A pak se určitě mrknu, co z toho můžeme udělat. Ale pojďme předělat ten gravel. Takže tenhle ten lava bucket teďko nepotřebujeme. Já si vezmu normální kýbl, tenhle ten. A vezmeme vodu. Tak, teda se vaří. Nevím, jestli je to úplně v pohodě, ale budiš. Jo, a máme... Nice! Máme 9 bone mealů. No a tohleto, pokud se nepletu, tak stačí dát... Ježišmarja, to je craftingu. Bone sapling, tak okolo petrified. OK. Ty petrified saplingy bych si měl taky rozmnožit za chviličku. Protože jich máme poměrně docela málo, protože se z toho všechno kraftí. Tak, každopádně, bone sapling máme. Tak, zasadíme. No a tím pádem budeme potřebovat, nebo budeme mít taky spoustu saplingů, nebo respektive bone meal. Tak, pojďme tohle taky skopnout. Nice. OK. Tak. No a v tom případě teďko, jo, z toho padá rovnou bone meal? Je to možný? A co se dělá z toho teda? Bone block, jo takhle, jo, to je šikovný, to se hodí, to je i docela praktický, takže čistě teoreticky nás v příštím díle čeká udělat si porcelán, takže budeme potřebovat hodně kleje, budeme potřebovat hodně tady těchhle z těch bone mealů a tak dále, no a jo, pak si z toho udělat tu pec a vysmeltit konečně nějaký železo, aby jsme se k němu konečně dostali. Takže tak, každopádně, pro dnešek už to bude bohužel všechno. Bohužel už dneska zase natáčím docela dost dlouho a slíbil jsem, že tyhle díly budou kratší. Takže, to je pro dnešek všechno, ale nevím, kdy to vydám, ale na příštím streamu, pokud budete chtít, tak si můžeme tohle zahrát a můžeme tady tak jako běhat po okolí a hledat, pokud se nám podaří neumřít. A případně můžeme tady farmit nějaký tyhle ty věci a tak dále. A tak dále. Budu rád, když dorazíte na stream, když mi s tím pomůžete, helpnete, případně poradíte.
Jo, budu se na vás těšit. Takže doražte na stream. No a já se s váma pro dnešek loučím. Děkuji, že jste dokoukali tenhle ten díl. Jste zase super. Děkuji za všechny lajky, za vaše krásné komentáře. No a budu se na vás těšit u dalšího dílu, tady odsaď, nebo z Mindru, nebo na streamu. Takže mějte se krásně a prozatím čus.